Jan Cacek a věnuji se dominantně kondičnímu tréninku, částečně ještě atletice, ale řekl bych, že v posledních 5 letech ten kondiční trénink u mě převládá. Trenérství je pro mě oborem, kde člověk má příležitost vést jiné lidi a ovlivňovat nějakým způsobem nejen jejich výkonnost, zejména u těch elitních sportovců, ale třeba i životní styl nebo kvalitu života u rekreačních sportovců anebo jedinců, kteří se chtějí pouze hýbat pro zdraví nebo pro jiné důvody, než je ten důvod výkonnostní. Abyste byl dobrým trenérem, tak nutně musíte mít základy multidisciplinárního charakteru. To znamená, musíte dobře ovládat anatomii, musíte dobře ovládat biomechaniku, respektive fyziku, musíte dobře ovládat fyziologii, maličko, musíte zabrousit občas i do pedagogiky, psychologie. A znalosti z těchto disciplín není jednoduché získat bez nějakého formálního vzdělávání, ideálně univerzitního charakteru. Příběhy svých absolventů sleduji velmi pečlivě, protože naši absolventi nám dělají vlastně jméno. To, jak kvalitní absolventy vyprodukujeme, hovoří asi nejvíce o nás jako o instituci nebo o programu studijním. Pokud se podívám teď na poslední ročník magisterského studia, tak z 20 prezenčních studentů 18 již pracuje na pozici kondičního trenéra anebo hlavního trenéra napříč různými sporty, různými výkonnostními úrovněmi a různými věkovými kategoriemi. Asi zvláštní, ale já už jsem ve 4. ročníku na gymnáziu věděl, že bych chtěl učit a tím způsobem jsem si ten sen splnil, což jsem velmi rád.